Are ready for my summer car. Feels good, man. We are ready for my summer car. Feels good, man. Ukáž. No, uvidíme, uvidíme. Jsem to restartnul a zkusil jsem... Proč to padá jenom tobě? Nepadá to jenom mě. To fakt ne. To není pravda. To bylo slovo jeby. Hele, hodil jsem to na polský server. Takže teďko jsme u Poláku. Teďko jsme na varšavském serveru. Takže tak. Kde jsme to byli? Jo, jeli jsme do města. Tak. Ktopl. Vopiko, díky za toho nového sava, děkuju moc, pane. Jak daleko to je, ty vole, do města, boys? To piči! Zavři! Tak, je to daleko. Co děláš, kozy, ne? Jak jako daleko? Já chci jít jenom do obchodu. Já se snažím jet rychle, ty vole, já tady řadím a... What the fuck? Hej, děláš si prdel! Motorovkou něco, ty vole, nebo jsem se teleportoval do Resident Evilu. Můžete pustit plebs, by the way. Nedriftuj, ale já kurva nedriftuju, já jedu úplně rovně, tak mrtka zatáčí sama, ty vole. Tak. To nejde vůbec ovládat! Tak, dobrý, jedem. Díky Vopiku za toho novýho. Kurva, ty vyjebaný dveře mě tak serou. Zavři ty dveře. No proto. Tady musíme doleva za koléma. Tak, Ricky pohja, 1 kilometr. Na pohodu. Za chvíli tam jsme, nakoupíme zásoby ze 3000, nakoupíme spoustu pivečka. Nakoupíme spoustu pivečka a bude to.
The f? Ta hra crashnula. Action is coming. Nechceš zkusit novou českou hororovku BVR? Vypadá to dost zajímavě. Tady máš odkaz. Kde to sem do píči? Když toho cápka podpoříš na Patreonu, dostaneš nový kontán k té hře. Zkus to na streamu Plus. No kdo právě projel? Třeba se něco přiučíš. No jako ve městě jsem, no, ale kde je moje auto, kurva. Já nemám, ty vole, já ho nemůžu úplně pomočit, nemám žádný, what the fuck. Sleduju tě už dlouho, jsi strašný frajer. S pozdravem Monty z Příška z Příška. Já nevím, ty vole, kde je moje auto. Ale si můžu nakoupit, jo? Katos päivä, no mit tebe laitetaan? Vittu. Vitu mulkku. Painu vittu. Heitä ihtes mäkkee, saatana nulikka. Teď si můžu něco koupit? Potato chips. To si vezmeme. Třeba nějaký pivo. Minun pitäisi tuo pupi alkaa ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika osto. Jdeme. Co dělá ten dement? Kamo, já nem... Co mrdám, asi dám pivo, aspoň. A, už odjel. Ty vole, autobus. Tak je to kokot? On mě prostě přejede ten zmrt debilní. Ty vole, tohle stará, ty vole. Nákup is gone. No, vidím, no. Ty vole, počkej, já nemám prachy. Já jsem přišel o ty prachy a teď tam ten nákup nebude a jsem mrtvej ještě k tomu. What the f- On úplně odjebal do píči. Kámo, co teď ty vole? Já nevím, co mám dělat, já nevím, kde je moje auto, já nemůžu jít ty vole celou cestu zpátky, když to je 5 kiláků, jebemu. Jsi frajer, sleduju tě už dlouho, s pozdravem Monty. My shoulder, Ty vole, jaký knír má, tak, jdeme. On spinka, to je dobrý čer, on není mrtvý, on jenom spí. Oh, jo, jemu se to líbí. Vitu mul. Vitu mul. No mitä helvettiä? Čumte na to ty vole, on se ještě zdvíhne.
What the fuck? Tyva, já už nikam nedotáhnu tady z toho debívka. Hei, oh. Onks tää nyt se Peräjärve kova jatka olevina täällä? Onks tää, osaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee? No, já nevím, kde mám auto, boj se, abych to, já to asi musím restartovat celou tu hru, ty vole. Mě zavřeno už? Co? Co dělá? Co dělá? Painu vittuu, saatana. Jo, hádej, je tady hospoda. Můžu do hospody? Tyva, tady jsou maty, hoši. Nech se hrajou maty. Aha, se musí dát peníze. Co furt dělá ten kokot venku? Monatrax, dík za 200 korun, co doutíš dolů, jsi strašný frajer, pozdravím Monty, děkuju, hej Monty, za 200 korun a ještě 50 tady, děkuju, děkuju, sorry. Já dnesky, než se k tomu dostanu, každopádně díky za pochvalu a samozřejmě donation. FIFA zhodil 50, tady se třeba něco přiučíš. Tam, kde se točí autobus, já jednou jsem stál, když jeden mladý řidič na svou práci lál. A slyšel jsem, jak říká, že už chtěl by mít klid, než po nocích... Moc hezký, Joši. Tak. A jedem. $5. Do píči. Dalších pět. What the f? To je jak rigged normálně, ty tomaty. To je taková píčovina. Ty vole, samý skamást. No tak tady to jste v píči. Agrelus v autoškole. Já vyhrál. Vyhrál jsem 3. Dva jsem vyhrál, dobrý. Co vy tady? Co dělaj? Hoši. Co je? To je klasická hospodská debata tady, ty vole, dva čestí Pepe Gas, voliči SPD se dohadují, jak to pohodit to Omiovi normálně, musí brát peníze. Kde jsou? Jež mám super hrnulček, Vojtíšku. Můžu dostat svoje peníze? Ne, takhle tam dávám další. Počká, ty vole, kde si můžu vzít peníze? Co mi to přičetlo? Jo. Co si dáme? Dáme si... párek. Jak bude jde, ty vole? Nebo tady něco joinknu. Haleme se. Moje pivo nyní. Tak.
Ty vole, teď tu můžu lupnout kousky zadarmo. Akorát. Tak, berte si Yoshi. To jak má nalepenou tu ruku, jebe ti. Barmane. V hospodě, ty vole. Ten herb, jaký má, jaký post čermá, ty force normálně. Ty vole, to je v píči tohle. A furt chčiju ještě. Moment, moment. To je to jídlo, co jsem měl dostat. Si si vezmu vodku tady. Dej mi vodku, ty mrtko. Dělej. Nalej mi, kurva. Dej to sem, ty sračko. To je ono. Do piče. Chlapci, ještě jednoho tam loupnu a odcházím už. Ještě je posledňáčka. Piči, vole. Ještě to zvládáme dobré pondělí. Skurvený pondělky, mrtky. Ty pičo, jo. Barmane, já tě prostě miluju, barmane. Ježiši Maria. What the fuck? Zítra jdu do fabriky až na 8. Já už ani nevím, kde mám penis. What the fuck, kde mám penis? Kde mám penis? Jdu najedno jenom zlato. Jenom najedno. Kurva, už tu moc kousku nezbývá. Kde to kurva je? Klasický drunk stream tohle. Kamo, takhle úplně přesně vidím drunk stream, ty vole. S Radovanem po 3 hodinách. Takže to bude vypadat 21. by the way. Doufám, že tenhle stream teďko nesleduje Tereza. Jinak je to v píči, hoši, jinak žádný stream nebude, prej. Ty kuko, ty vole, ještě si dám. Do piči. Kolik kousků, ty vole. Hele jo. Hoši, tohle z toho. Jdi si pro další. Teoreticky bych ještě mohl joinknout další. Ale oni jsou moje, ty vole, tyhle ty jsem si koupil, chápeš to? To, že mi je on nechce dát, to už je jiná věc. Když se tak koukám na barmana, tak si říkám, že tohle vypadá jako Baxter i k tomu. A? Jak pstruh začal nazývat lidi, ty chcanko. Dělej. Vem to. Kamo, já to nemůžu vůbec trefit. A mám to, dobrý, moje nyní.
piči, hoši, zachránil jsem nás. Zachránil jsem nás. Tady. Přinesem ještě jedno, Franto. Ježiši, já už to spotřebuju. Kurva. Ježiši, odkud mi to lítá? Já si na ní nevidím. A? Dobrý, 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 dobrý. A ah, tak, ještě tenhle kousek. Ty vole, já už toho nevypiju víc. Kam já už nemůžu. Tereza je v chatu? Shit. Zlato, já jsem přišel jenom na jednoho. S klukama. Já jsem přišel jenom na jednoho s klukama. Já mám jenom stream s Melicharem a s Radovanem. Zítra jsem jak novej. Ježíši. To je ono, to je ono. Do piči. Do piči. What the fuck? Já vůbec nevidím, kde je. Kde to je? Kde to je? Zlato. Ještě jeden. Tak, teď si sednu za volant, protože to zvládnu a jedu. Hoši, já vás ještě odvezu do klubu. Vůli tomhle jsem zakládal PayPal, vole. Finish wedding achievement. Co? Aha, takže takhle to má, takhle je to finská svatba, jo? Takhle to má vypadat. Do píči, já jsem úplně v kundě už. Palec nahoru, vole. Kámo, já někde chčiju a nevím kde. Já vůbec nevím kde chčiju, já nevím kde mám pipík. Pohoda, další. To jsem úplně černý. Kde to jsem, kurva? Magický portál achievement. Hlava bolí. Bolí hlava. No nic, hoši. Co teď, ty vole? Kde to kurva jsem? Ale můžu jezdit hovno cucem. Ty krávo, to je kocovina. Proč mi to připomíná mý a kamose, když jdem na jedno a vracíme se ve sedm ráno. To chce vyprostěváčka. Jsem doma, pokud, no já si říkám, ty vole, že jinak bych nemohl tady sem vlíst. No kde je ale moje letní kde je moje letní auto? Teleport domů, kurva. Nějaký Venca mě tam hodil normálně. Venca z fabriky mě tam hodil. Domů. Já se trošičku se klepu, no. Počka, co? Ultimátní přeživší achievement. A to je za co? Vypil si svoje vlastní chcánky. Bear Grylls approves this message. To je skvělý, no. To je excelentní, ty vole. Improvise, adapt, overcome. Ty vole. Já jsem špinavej, kurva. Kde je moje letní auto tady? Ano, jo. Tady je moje letní auto. Tak, kdeže jsme to byli? Píči. Já myslím, že tahle hra je o stavění auta. Ano, tahle hra je o stavění auta, věřte tomu nebo ne. Se jdu umejt, ty vole. Ty já mám klepavku, ty píčo. Takový zemětřesení.
jsem vystresovaný, no. Ty kvůli tomu, boys, že ty vole jsem si nezatopil. Když budeš pořád ožralej, tak nemůžeš mít klepavku, ty vole, to je pravda. Dodávka je pryč, ty vás se vyspím, vole. Brdáma, to už si skrupnu. Aha. Dobrý, no. Takže teďko budu furt, ty vole, vyklepaný. Musím si ulevit. Lupni tam pivko, co máš v kuchyni. Vidím vyprostěváček. Tak, ještě s ním párečky. Teď jsem v klidu jak svině. Ty vole, mám ale nějaký velký stres do píči. Co s tím stresem, vole? Na stres by mi pomohla právě saunička, ale... Tady, než se mi ohřejou moje kok hodiny. Na stresy zapal cigáro, ale já nemám cigáro. Měl bych si zakouřit, no. Já nemám, ty vole, já nemám cigarety. A nemám dodávku ani do píči. A tohle je ta skurvená hra, ty vole. To je velé dílo. Mrdám na to, če. Mrdám na to, já umřu na stres, ty vole. Ale teď to přijde, teď přijde infarkt, určitě, já jsem tak vystresovaný. Něco k poslechu při krmení dobytku, tedy pokud už ne. Za chvíli to přijde, boys. Za chvíli to přijde. Stress level je tak vysoký, že to se mnou teďko tady jebne. Umřu. Umřu na místě. Infarkt v 21. Tak. Jdu se vychcat, če. A já se vrátím a dostanu refund. A dostanu infarkt. I refund. Action is coming. Chyj do mě tvrději, Monkas.
Co je? Ty jsi furt nejsem mrtvej? Co se kurva stalo? Co je? Mi hoří dům? Ale hovno. Nemůžu umřít, ty vole, sauna je v pohodě. Jdi do sauny, smiley club, no všechno je v klidu, vole. Účet za vodu, omega lul. What the fuck, já můžu jít ještě na tomhle. Můžu jet? Na tomhle jsem dojedu do města, boys? Píča! Ha! Kde se to startuje? Světla. Kde to kurva nastartuju? Jumalauta! Vy vitun dorska! Tu perkele! No vida. Pršilo tak hlasitý. Počkej, moment.
Dobrý večer všem. Načapovaný do města pálí do piči opravovat auto. Mám to. Kdy tam budu, to skoro jsme. Df? To bylo moje auto? To bylo moje auto.